Na jaře spousta lidí trpí na různé alergie. Problémy s dýcháním, protože nám kvete spousta stromů, keřů, postupně začínají trávy. A tyhle ty věci hodně lidem způsobují různé prostě rýmy a různé projevy alergie. A já vám dneska ukážu takovou novinku na Brain Marketu Allergy Support, což je kombinace 10 různých vlastně látek, bylinek na to, aby tyhle ty projevy různých alergií se snížily. Takže jdem se na to podívat. Takže BrainMax Allergy Support. Co to je? Je to synergická kombinace vlastně 10 různých látek a extraktů z bylin, které jsou navržené tak, aby tomu tělu poskytovalo vlastně efektivní pomoc k dýchacím cestám při alergii. Co to obsahuje? Obsahuje to kvercetin, bromelain, lipozomální vitamin C, extrakt z kopřivy dvoudomé, 9-sil řimbaby, potom látku, která se jmenuje N-acetyl-L-cystein, takový antioxidant, a antioxidanty ještě apigenin a piclogenol. Co tohleto všechno nám dělá? Podíváme se, vlastně tadyhle mají třeba super infografiku, jak vůbec funguje alergie na pil. Jo. To si klidně teď stopněte a pročtěte si ty věci, jo, jak vlastně ten alergen vstupuje do krevního oběhu, jak vlastně naše buňky na to začínají reagovat a co to vlastně všechno dělá, než vlastně my vůbec začneme mít třeba tu rýmu nebo nějaký problémy s dýcháním. Jo, je to docela zajímavý a mají to hlavně fakt jako krásně zpracovaný. Tady to je ještě vlastně taky, jo. Co se stane, když se alergen dostane do těla. Jo, krásně si to můžete celý pročíst, jak vůbec jakoby ten pil nebo nějaký ten prach nám způsobuje prostě problémy. A prostě ne každý tělo se s tím dokáže poprat a proto vlastně my, když tam dodáme ty látky vlastně, které nám v tomhle mají pomoct, no tak si můžeme prostě to minimálně snížit, prostě ty projevy. Jo, a teď, když prostě jako kvete spousta věcí, teď prostě začaly vlastně všechny možné trávy kvíst a spousta lidí prostě pak různě posmrkává, no a buď můžete dojet prostě na Saharu, kde nic neroste, ale daleko levnější bude si pořídit na ten Allergy Support. Odkaz pro to, kde to koupit, najdete v popisku videa, případně je to u mě v masérně taky k dispozici. Tak, dál se podíváme teda, jak to funguje. Takže jak BrainMax Allergy Support funguje. Pravděpodobnost alergické reakce nebo její závažnost je možné snížit příjmem živin, který pomáhají vlastně podporovat tu naši správnou funkci imunitního systému a sklidňují ho. Což v tomhle případě jsou právě ty různé extrakty z bylinek, obohacený právě třeba o ten velmi dobře vstřebatelný lipozomální vitamin C. A díky tomu my zvýšíme vlastně schopnost toho našeho imunního systému a jeho odolnost proti těm alergenům. Je to docela fakt jako zajímavá kombinace. Je to jedna z posledních věcí v podstatě, co jim tam jako chybělo, co jsem si říkal, že když to tam dali, tak to je fakt dobrý, protože samozřejmě spousta lidí teďkon prostě různě posmrkává a mají s tím problém. Jo, tady máte vlastně popsaný, jak funguje prostě kopřiva, co to všechno jako dělá, jak to posiluje imunitní systém. Jo, tady vlastně, jak to tělo pak lépe identifikuje, zpracovává alergeny. Jo, a všechno možný. Tady pak máte ty různý ty čísilka, co vlastně tam v těch třech kapslích, což je ta jakoby dávka, všechno to obsahuje. Já jsem to teď probíral tady s jednou paní a ta mě říkala, že vlastně hodně podstatný je tenhle ten extrakt z borový kůry, protože tahle ta látka, co se jmenuje piclogenol, tak ta na ty alergie je velmi, velmi účinná. Mohlo by tam být teda jako víc, ale prostě hold, už se to jako nevešlo, protože tam tady to hodně prostě funguje na té synergické kombinaci těch různých dalších věcí. Jo, třeba
rok, dva zpátky, už nevím, tak měli právě třeba tenhle ten kvercetin, který mám pocit, že i s tím bromelainem a možná i s tím C-čkem. A teď tam najednou prostě přibyla tahle ta kombinace ještě vlastně s tím zázvorem, s tím pyknogenolem, že ten tam mám pocit předtím nebyl, ale nevím, nejsem si jistý. Jo, takže určitě, kdo byste chtěl vyzkoušet tuhle tu věcičku na podporu imunity vlastně teď, když prostě se na nás valí spousta různých pilů, tak určitě mrkněte na ten e-shop nebo se u mě stavte v masérně, napište mi akorát prostě dopředu a já tady tohle pro vás budu mít připravený. Tak jo, tohle to byla velice rychlá informace o tom, že vyšel další nový produkt na Brimaxu, u Brimarketu. A já se na vás budu brzo těšit u dalšího videa. To další video bude pravděpodobně o tomhle Mood Booster, což je zlepšovač nálady. A určitě se podívejte na to další video, který o tom bude, jo, odkaz zase dám nahoru. A tak, to je asi všechno pro dnešek. Nevím, co bych vám ještě dneska řekl. Mějte se hezky. Ahoj.